Budeme se obírat sportem rekreačním. Ono to vždycky začíná nevinně. Někdo přijde a řekne, pojď si zahrát. Mám pravdu, Karle? Nám se to stalo v Poděbradech při dnech polabské hudby. Tam nějaký chytrák přišel na nápad sehrát fotbalový zápas Vážná hudba proti pop music. My jsme s Jardou napřed nechtěli. Uhlíř například do té doby nikdy fotbal nehrál. Taky už nebudu. No ale oni říkali, že to nevadí, že to je právě ono, že bude legrace. Máte to. To byl strašný zápas. Tak zaprvé měli hrozně dlouhý hřiště. To bylo normální hřiště. A když jsme ho jednou přeběhli a už jsme nemohli. Ale bylo to normální hřiště. No, to nevadí. No a nás postavili do obrany. No ze začátku ten zápas probíhal celkem v pohodě, ale pak najednou Vážná hudba dala gól. Takzvaný rastr. Prosím? Takzvaný rastr. Flastr se říká. Tady vidíte, že to je úplný sportovní analfabet. No, a tím gólem celá ta pohoda skončila. Všichni najednou na sebe začali dělat pěstičkama takový ty gesta, jako a kucí a teď do toho a do nich a musíme a nesmíme. No, a když se náhodou míč zakutálel k nám a my jsme ho netrefili, nikdy, tak nám nadávali a ukazovali si na čelo. No, všichni to prostě začali brát strašně vážně, že jo. Vážná hudba najednou zjistila, že by to mohla vyhrát, populární hudba zase, že by to mohla prohrát, a lítali všichni za míčem jako šílenci. Já teda ne. No my ne, ale zase jsme dostali strach, že zavíníme gól a že nás pak sežerou. No, to je právě, přátelé, na sportu to nelogické. Všichni chtějí vyhrát. Jako by to šlo. Že... To jim ovšem dojde až cestou do nemocnice. Ale já jsem vás přerušil. No, pak se dostal k míči hornista Bejček. Nehraje na lesní roh? Jo, a za Vážnou hudbu kope rohy. Tak ten Bejček se utrh a hnal se na nás. A proti němu jenom my dva. Uhlíř začal dělat, že si zavazuje tkaničku. Dělat se mě rozvázala, ne? Protože jsi si ji schválně předtím rozvázal, ale. A proč bych to dělal? No, aby si ji mohl zavazovat, až na nás budou útočit. To je jedno. Jak ten zápas probíhal dál? No, tak ten Bejček, ten hornista, se na nás tedy řítil, obešel Uhlíře normálně. No, což ho zdrželo? Což ho vůbec nezdrželo. A zbyl jsem na něj sám. A on vám na mě udělal podraz. On se tvářil, takhle já vám to předvedu, ono to vypadalo jako, že už si míč hodí pravou nohou jako doleva a už to vypadalo, že to tak udělá, když na poslední chvíli to udělal křivák v obráceně. Mně to připadlo jako nefér, teďka soudce to nepísk, naši na mě křičeli, jako abych šel po něm, tak jsem si řekl, ty nehraješ upřímně, tak já taky ne. A chyt jsem ho za nohu. Prostě jste se tomu Bíčkovi vrhl pod nohy. A nebál jste se, že vám ublíží? Ne, když rozeběhnutýho hráče chytnete za nohu, tak ten už neublíží. Ten v tu ránu leží. Jo, to je spolehlivý. No a pak se na mě vrhli jako sršní. No ale tady musím Jardu Uhlíře pochválit, že mě v tom nenechal, že mu nasadil Nelsona. To byl Nelson. To byl Nelson. Já jsem měl v trenýrkách Sichrhajcku, jo? Zavírací špendlík. No a tak jsem se na Miliho Patučku s ní vrhnul a dob, jsem ho dobal. Ten řeštěl. Tak to nebyl Nelson. Ale oni potom přibíhali další a další, jo? To já už jsem v tom chumlu ani Karla neviděl a každý mu ťup žijadlo. No a jaká byla celková bilance toho zápasu? I soudce dostal žijadlo do černých trenýrek, jo? Celková bilance, Vážná hudba zvítězila 1-0, ale kdyby se to počítalo na sanitky, tak to bylo 2-1 pro nás. Protože my jsme se vešli do jedný, kdežto Vážná hudba potřebovala dvě. A taky měla vážnější zranění. Tak vám děkuji a teď se obrátím tady na Jana Lumíka. Vám se jen do sportování také pěkně nevyplatilo, vidíte? Ano. U vás to byl, myslím, badminton. Ano. Tak kdo vás vlastně přemluvil, abyste to hrál? Já jsem to nehrál. Ale utrpěl jste přece při badmintonu ty popáleniny druhého stupně. To bylo v tom,
To bylo v kempinku. Takový dvě ty to tam hrály. Dívky. Si natahli šňuru mezi tím... Mezi dvěma kůly. Ne, mezi tím... Mezi stany. Mezi tím, jak to bývá v tom, v lese. V lese? Stromy? Natáhli si šňuru mezi stromama, dvěma. Mně se to stalo při běhu. A přátelé, jsme u těch běhů, které se tolik propagují. Vy jste asi jen doslyšel v televizi, že běhat je zdravé, ne? Já jsem asi něco snět. Nebo v tom kempinku byla nějaká špatná voda, nebo co. Mě to v noci probudilo a já jsem vyběhl ze stanu. Nevšiml jsem si, že tam ten pro vás nechali. A jak jsem byl rozeběhnutý, tak ta šňůra šla chvilku se mnou. A potom mě to vrátila zpátky do stanu. Takže ta šňůra vás vlastně vymrštila zpátky do vašeho vlastního stanu. Ne, ne. To byl stan těch manželů nějakých. Oni si tam vařili grog. A jak to dopadlo? Oni byli jako opařený. Oni byli opařený tím grogem horkým. A co vy? No já, jak jsem pozadu dopad na ten vařič propadlitel, tak než jsem si uvědomil, že na čem sedím, tak došlo k tomu popálení. Takže... Vidíte, pan Lumík má na badminton na dosmrti vypálenou památku. Ano, je to ve tvaru trojcípí hvězdy v kruhu. A tak proto vám vaši kamarádi na pracovišti říkají Mercedes. Ano. Tím bychom mohli naší besedu ukončit. Přátelé, až vás v létě budou všichni ti horliví sportovní referenti přemlouvat k nějakému zápasu, běhu nebo přeboru, vzpomeňte si na naši besedu a dejte jim pádnou nebo jácnou odpověď. Děkuji vám.